nic. Akorát mi hrajou. Cítím tam ten pohyb. Čaute, ahojte, já vás zdravím. U dalšího videa Jardy Kopčana oficiála. Chystám se na trénink a říkal jsem si, že bych vám z toho mohl zase něco ukázat. Mám 2 dny po závodech a myslel jsem si, že budu odpočívat, ale nějak mi to nedá spát a jdu to odprásknout už dneska. Akorát se chystám pro svého sparring partnera Stanleyho. Ten se mnou cvičí už 2 roky vlastně, bez něj ani ránu, to je moje velká podpora. Jdeme cvičit do mýho domovského fitka Posilovna Kaceřov. Jdeme na trénink nohou, takže to sledujte, jak to bude probíhat, jo? Takže doufám, že ten trénink bude stát taky za to. Jdu si vypít nakopávač, letím pro Stanleyho, budem to odprásknout. Asi to vypadá blbě. Ne blbě, vypadá to jako zimní bunda. Takže jsem už vytáhl zimní bundu, jelikož je od rána kláda těžká. A já, jak jsem vyzáblej, suchý pes, tak mi je furt zima. Jo, máme tady 7 stupňů, takže jako asi budu muset přezout i předčasně, no. A Bůh ví, všelijaký věci budu muset udělat předčasně. Natáčí to? Natáčí. Tak, tohle je moje domovský fitko, Kaceřov Posilovna. Tohle je můj bro. To je moje podpora největší. Jdeme na to. Tak, přezu to a jdem na to. Samý koně tady. A ten největší dříč, zde, yes, nohy, taky, jedeme. Jedeme. Řekni, až to bude běžet, můžu. Tak, dáme rozehřívačku, protahovačku. Teď jsem si říkal, že bych to rozdělil, ty nohy zase 2krát v týdnu. 2 tricepsy, jo, předky stehen. A zvlášť bych dal vlastně prdel a hamstringy. Dneska si to dáme ale ještě kompletku. Takže zaútočíme nejdřív na hamstringy a prdel. Pak si dáme dřepy, jelikož před závodama jsem dřepy vůbec nejel, nebyla síla ani chuť. Takže vyzkoušíme dřepy, jak na tom jsme. A potom se vrhneme ještě na ty kvadráky, jenom tak dopumpovat. A lítka si necháme třeba k zádu. Otáhneme to. Dáme si stopy. A šlápneme do toho. Tu 15. Jdem první, jo, rovnou. Rumunský tahy. Hezká. Víc na holeně, jo? Yes. Fuj, 4. série, poslední. Šrot. To je ono.
Nazdar, zabijáků. Dobrý. Padni ze záběru. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ne, pohodě. Usmívat se ale. Dneska. Big body building. No, trošku si jdeš. Tak a špičky od sebe, jo? A hluboký, opřený záda a pojď. To je ono. A hodně to tlač dopad. Bomba. Bomba. Yes. Hezká. Dendo, ty máš ty záda, ty vole. Tak pojď. To je ono. Yes. Co tam jdeš zase žrát? Ještě nemáš odcvičeno a už vybíráš, vole. Teplo. Jedna hajzlovka, máme hotovo. Kouknu na to, jak se to zalilo. No. Teď mě čeká potréninkovka. 80 gramů kytka čanky a protein. Aloha. Tak, já už mám po tréninku, už jsem doma a jdu si dát tuhle potréninkovku. KitKat pěkně s proteinem od USN. Haha, USN. Moje angličtina nicht gut. Jo, tohle jsem taky někde viděl. Nebudu vám říkat kde, ale viděl jsem to na internetu. Takže se mějte, doufám, že se vám to video bude líbit. Páčko.